pryč. Velikonoční čas k nám přišel, budí z toho každý vesel, pochválen buď Pán. Přišel jsem já na pomazku Pán, pochválen buď Pán. Přišel jsem já na pomazku Pán. Hody, hody, doprovody, dejte věci málo velmi, nedáte lid malovaný, dejte aspoň bílý, slede pička vás nesejný. Chce na prý v koutku, na prvomen kroutku, prodem se ohýbá, vajíčko se bolíbá, prodem se zláme, světečka se zvládne, vajíčko se odpoví, do světečko vystodolí, vajíčko křáv, slepička dá, parí mámo, máte mi ho dát. Barbie.